Hezký den, dnes je 1. července a stále jsem u svého zákazníka, který ke mně chodí nakupovat. Jsou to speciální jahody do truhlíku. Tak se pojďte podívat, jak nádherný jahody mají, jak narostly velké rostliny. Mají tam vsazeny 3 sazenice. A dívejte se na tu nádheru. Šlahouny dosahují až na zem. Takže si můžou si namnožit další rostlinky. Ještě tady za roh zajedu. Je to neskutečné. Za tak krásnou, krátkou dobu ty jahody narostly až na zem. Udělají si velkou spoustu sazeníček. A to není všechno. To jsou ještě další truhlíky, takže jich mají celkem 5, tady jich mají 5 a tady mají další truhlíky. Je zajímavé, že si pěstují jahody místo muškátu. Profesionální substrát. Hnojivo Universal Blue. Celkem mají vysázených 20 truhlíků s jahodami. A tak krásné jahody, a pokud máte doma vnoučata, tak si můžou chodit trhat a můžou je hnedka jíst. Tak a šup, s ním do pusy. Tak co říkáš, dobrý? Jo. Tak, to je všechno kolem jahod.